Ahoj holky, zdraví vás Eva Adams a náš společný pořad Self Time. Je to pravidelný pořad, který vysíláme každý týden na televizi Senzi. No a dnes se podíváme na ostrov Dom Pedro. Je to vlastně takové pokračování toho, co jsme natáčeli minulý týden, ale protože ten čas byl strašně krátký, tak nám se to všechno do té jedné hodinky nevešlo. Tak teď jsme právě přistáli na ostrově Dom Pedro a naši hostitelé Eva a Pavel, kteří nás vlastně dnes vzali na ten výlet, vzali nás tam všechny, tak se podíváme na ostrov. A jak jsem slibovala, zajdeme si i na dobré jídlo. Tak začínáme. Tak Pavle, kam jdeme a co tady uvidíme? Co tady bude? Teď jdeme do státního parku, ano. Který se jmenuje Dom Pedro. Ano. Což tady v této straně. Je to takový ostrov. A má tam, uvidíme později, takovou budovu, kde se dá odpočívat a dělat piknik. Piknik a samozřejmě nádhernou pláž. Paráda. Takže trpělivost. Dobře, tak jdeme. Jak se jmenují tady ty keříčky? To bych taky chtěl vědět. Taky bys to chtěl vědět, to je dobrý. Jsem to věděl, ale jsem... Evi, jak se to jmenuje, nevíš? Nevím. To je mamama. To je jako mango, suchá verze. Suchá verze. Tak co znamenají tady ty barvičky, že tady mají teďka vlajky? Takže fialová, teďka vidím, znamená, že je dangerous marine life, to znamená, že tam jsou nějaké ryby, nebo nebezpečný. Že jsou ty, většinou to bývají ty, co píchají, jak se jmenují, jellyfish. To znamená, že teďka visí fialová, fialová, to znamená, a žlutá. Že ve vodě jsou jellyfishy, jo. Já nevím, co to je. Medúzy. Můžou být. No, a žlutá, mm-hmm. Že můžou být ty... Proudy. To je střední hazard. Jako ve vodě, to znamená, když Pavel se půjde koupat, tak musíme na něho dávat pozor. Ano, jinak nám ho to odtáhne do Mexika. Dobře, tak to bychom nechtěli. To bychom ho nezvládli. Ale on to tam má rád, on se tam rád potrápí. V Mexiku? Tak zůstaneme radši tady. Teďka mě řekni, Evi, tady ta buš, co to tam je? Jako dá se tam chodit, nebo jsou tam nějaký zvířata, nebo je to nebezpečný? Jsou tady želvy. Minulý týden, když jsme tady byli, tak byla taková želva, zrovna si to mazala proti nám. A jsou tady hadi? Jsou tady hadi. A jako... Všichni možný, takže i nebezpečný třeba. Může tady být, ano. Takže nedoporučuješ tam chodit? Ne, protože jsou tam pichláky. Tak Evi, jsi říkala, kdo tady žije na tom ostrově? Nebo ne, přímo na ostrově, spíš ve vodě, že jo? Ve vodě tady žijí manatý a ty jsou tady na obrázku. A co je to manatý? Manatý to je, já to nevím přesně, já jsem slyšela, že se říká mořská kráva a kapustňák. Ano, a to má několik metrů, tohle zvíře. Ty obrovský. To znamená, je to hodně veliký. To znamená, to je bíložravec, předpokládám. Ano, oni se živí salátem, mrkví, třeba u nás je mají v akváriu. No počkej, salátem, mrkví, přece tady na ostrově jim nikdo nedává salát. No tady ne, ale v akváriu. Akváriu, dobře, ale tady to žije normálně jako v tady se živí zeleným, všechno, co je zelený. Jo. Myslíš si, že dneska uvidíme ty manatý? Oni žijí v nízké vodě, jak jsme sem přijížděli v tom kanálku, tak tam byli a tam můžou být. Jo. A tady je někde obrázek, tak se na ně můžeme podívat, jak vypadají. Ano. Tak tady obrázek, jak vypadá manatý, co je tam napsaný? You can look, but please don't touch, chase, feed or give water to us. To znamená... Takže se můžete na nás dívat, ale prosím vás, nedotýkejte se, nehoňte nás, nedávejte nám jídlo, ano. A nedávejte nám ani vodu. Mm-hmm. Protože já bych první měla tu tendenci jim něco dát, jo. Ale nechceme, protože jsou to zvířata v přírodě, takže nechceme, aby se naučili zvykli, že lidi jim budou nosit jídlo. Jo, aby byli vlastně schopni samostatní života. Samostatně, no. Jasně. A většinou oni jsou v párech, maminka s tatínkem. Mm-hmm. Ty jsme tady viděli jednou s Pavlem a dokonce jsme zastavili a prostě potichonka dívali jsme se na ně. A jak často jezdíte se na tento ostrov? V zimě dost málo. Ano. Protože je zima. Počkej. Zima, tady je 25 stupňů a vám je zima. Já vím, vy jste už tady hodně zmíčkaní. Když se rozjede, tak na nás fouká. Ale teďka začínáme a budeme tady jezdit až tak do listopadu. Určitě můžeme říct tak, když ne každý druhý týden, tak jednou do měsíce 100%. Takže vlastně vždycky si takhle uděláte v neděli volno. To je naše taková dovolená. Paráda.
tady se totálně odreagujeme, až uvidíš potom dál, ještě ano. Až přejdeme kousinek dál, tam je taky pavilon, ano. Tam jsou barbecue, piknikové stoly, my si tam doneseme v té ledničce, si doneseme jídlo, pití a tam si ho děláme a vezmeme třeba i vnučky, Prostě hezkou neděli si uděláte. Ty, ale musíme se jít podívat, co ti naši chlapi, kde oni jsou. Jdeme se radši podívat, co tam dělají, protože oni... Vidívej se, tady se z něčeho kouří. To je to, jak říkala, že si tady vlastně můžeš udělat barbecue neboli ogrilovat si něco. A dokonce to voní, ale my to nemůžeme tam nafilmovat, jak to voní. My můžeme jenom holkám říct, jak to voní. Hele, tady. Myslíš, že se můžeme ho zeptat, jestli si to můžeme natočit? Oh, yeah. We have a question. Can we just take a picture? No tak to nemá chybu, jo. Tady je barbecue, které vlastně je pro všechny a kdo si ho zabere, tak si tady může udělat cokoliv. Tenhle pán si tady dělá, Evi, to jsou brambory, že? Ano. To jsou brambory a jsou červený. Má nějaký červený. Co znamená? Jsou speciální, že se nerozpadnou. Aha, takže se můžou grilovat. Tak to je Amerika, ano. Škoda, že to necítíte, ale pan nás stejně nepozve. Nevadí, zastavíme se někde na večeři potom. Často mě přived do nesnází, smutek, co vpil se do dnů mých, srdce mi řeklo, co mi schází, zvlášť v těch nocích probdělých, kde pak jen mám hledat svou lásku, kde jen tu správnou lásku vzít. V tom náhle blízko měj si státy, vše bylo hned tak, jak má být. Svým štěstím vchází ke mně slunce zář, s ním vítám každé další ráno. Jakmile spatřím tvoji vlídnou tvář, jsem plná něhy, lásku máš mou. S tím štěstím vchází ke mně slunce zvář, je tu dál s námi žádný klam. Sám osud mi tě, lásko, vážně přál, snad už víš, jak tě ráda mám. Co bylo snem, se skutkem stává, nás paměť učím se tě znát, vždyť velkou jistotu mi dáváš, já mám tě ráda, máš mě rád. Život můj dříve byl tak prázdný, teď nový smysl má, být spolu přece je tak krásné, být spolu jen ty a já. Štěstím vchází ke mně slunce zvář, s ním vítám každé další ráno. Jakmile spatřím tvoji vlídnou tvář, jsem plná něhy, lásku máš mou. S tím štěstím vchází ke mně slunce zvář, je tu dál s námi žádný klam. Sám osud mi tě, lásko, vážně přál, snad už víš, jak tě ráda mám. Štěstím vchází ke mně slunce zvlášť, je tu dál s námi žádný klam. Sám osud mi tě, lásko, vážně přál, snad už víš, jak tě ráda mám. Sám osud mi tě, lásko, vážně přál, snad už víš, jak tě ráda mám. Snad už víš, jak tě ráda mám. Tady je teda pohyb, ale jsou tady jenom ti, kteří přijedou na lodi, protože normálně jde a paráda, takže Evi, na tento ostrov můžou jenom ti, co přijedou na lodi. Takže
nedostane. Takže ten, který chodí pěšky, se sem nedostane? Ne, jedině, že by přeplaval. Takže dneska máme štěstí, že máme loď. Paráda. Tak se jdem podívat, co tady je. Tak dívejte, ti naši chlapi už jsou tady. Čau. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Tak Evi, co tady pijeme, mě řekni. Pijeme Bud Light s pomerančem, já tomu říkám... Pomerančové pivo? Je to pomerančové pivo, ale já tomu říkám česká limonáda. Tak holky, českou limonádou, ahoj. Čau Evi. Není špatný, že? Já vždycky, když něčeho se takhle dobrého najím anebo napiju, tak řeknu, sem se vrátím, sem přijdu zase. Tady není špatný pití, není špatný. Ah, jo. Tak. A půjdeme se projít po pláži? Budeme se za chvilku projít, půjdeme lesem. Tam tou druhou stranu. Jakoby lesem. A vyjdeme na pláž a po pláži se budeme vracet zpátky. Dobře. Takže my si teďka chvilku sedneme, holky, vy se taky odpočněte. Dejte si nohy na stůl třeba, nebo běžte tady do toho, do písku, dejte si cokoliv k pití a za chvilku bude na procházku. Evi, jsi říkala, že my jsme teďka vlastně jakoby v té buši a tam před námi už je Mexický záliv. Tady 50 metrů odsud je voda. Mm-hmm. Ale teď mě zajímá tvůj pocit. Podívej, když tady se takhle koukneš, tak tam je voda. Ano. A to vypadá hrozně daleko, ale teď my půjdeme po té cestičce, tam jak jdou nějací chlapi. Mm-hmm. A tam, když vyjdeme nahoru, já když se dívám dolů, tak si myslím, že jsem na kopci a voda je pode mnou. Mm-hmm. A to by mě bude zajímat tvůj pocit. Tak se podíváme. Já jsem strašně ráda chodím, vždycky říkám, že já jsem nahoře, ale vůbec nejsem. Tak se podíváme. Mm-hmm. Zjistíš mě jméno tady těch chytiček? Jsem to zapomněla, to vím přesně. Co ale to ono mě... to asi nekvete, to má jenom listy, ne? Tady to udělá jenom bílý. No tam někdo jde po cestě. Že to jsou ti naši chlapi. To jsou ti naši chlapi. A bez triček. Oni jsou trošku rychlejší než my. No tak my se tady povídáme. Jasně, že jsou. Evi, řekni mě, co ráda děláš ve volném čase, když ho máš. Ježiš, to je strašně těžká otázka. Já vím, že ty máš času velice málo, ale třeba takhle na ten výlet tou lodí, jak často jezdíte? No to jsem tak dvakrát do měsíce, se dá říct, v letním čase, v zimě ne tak moc, ale co já hrozně ráda dělám ve volném čase, ano. Se hrabu v zahrádce. V zahrádce. A co máš na zahrádce, řekni. Všechny možné kytičky, jaký můžu najít a já tomu mnoho jmen si už nepamatuju, ale já vždycky říkám, co se mě líbí, to koupím, ano. Přinesu to domů, kde zakopnu, tam to zasadím. A tady to roste všechno strašně rychle, tady to roste všechno strašně rychle a hlavně mně se líbí, že něco roste na jaře, v létě, podzim, zima, takže mě pořád všechno kvete. No já jsem od tebe dostala vlastně aloji, která se mi tam taky pěkně roznožuje a potom ještě takový ty šlahonky mají růžový lístečky. Jak se tohle jmenuje? Vůbec nevím, ale je to typ succulent. Píše se to succulent. Uh-huh. A ty máš malého vnuka a tomu určitě taky věnuješ hodně času, že jo? Tak to dělá, to je další můj volný čas. A jako správná babička ho rozmazluješ? Ježiš, to víš, jo. Všechno to, co bych nikdy nedovila vlastním dětem. Ano. A jezdím pro něho do školy. Mm-hmm. Jak je starý? 7. Teď mu bylo 7 před 14 dnama. Mm-hmm. Třikrát týdně pro něho jezdím do školy. Mm-hmm. To si vždycky musím vymyslet. Mám kabelku takovou s ledem, kterou mu vozím svačinku. Ano. A to není jako jedna svačinka. To tam má aspoň takových 5 různých druhů čehokoliv, aby si mohl vybrat. Což náš syn Roman nemůže přežít, protože říká, já jsem dostal jednu věc a řekla jsi mě yes a nemluv. Jasně, tak to je klasika. Ale on dělá nějakou takovou zvláštní školu, že jo? On chodí do takzvané klasická akademie. Co to znamená? A to je škola, která je jediná tady v Sarasotě, kde se učí tak, jak jsme se učili my. Co to znamená? Nemají počítače děti ve škole, a nesmí vůbec používat telefony, nepoužívají kalkulačky. Tak počkej. Kde získávají informace, nebo jak to? Učitele. Tak jak jsme se učili my. Zastara. Mm-hmm. Úplně zastara, protože oni mají
mají prostě tu teorii, nebo tu, jak se to řekne, tu filozofii, ano, že to funguje. Uh-huh. A že děti počítačů mají doma dost. Uh-huh. To je pravda. Telefonu po škole taky. Ano. Že se to všechno naučí a oni je chtějí naučit přemýšlet. To znamená, děti ve škole nemají telefon. To znamená, tvýmu vnukovi nechybí telefon. Ne. A má ho? Nemá. Nemá. Nemá, ale jemu je taky teprve 7 let. Ano. Ovládá telefon umí úplně perfektně, protože když sedne se mnou do auta, tak řekne, babi, půjč mi telefon, já se podívám, co tam máš za fotky. Tak to je jasný, tato nová generace, ta je s tím úplně naprosto srostlá. No. Takže a teďka teda se nacházíme na tom perfektním ostrově. Procházku máme polovinu za sebou a teď se přesuneme na kopec. Který je převýšení asi 2 metry. To je asi nejvyšší kopec, to je na Floridě, že? Tak dobře, tak jdeme. Děkuju. Jdeme dál. Tak, tady to vypadá, jak říkala tady naše kamarádka Evička, že jsme na velikým kopci, ale ve skutečnosti je to kopec asi 2 metry. Takže před námi je, jak se říká tady tomu zelenému? To je buš? Buš. A té vodě? Je to Mexický záliv? Takže Gulf of Mexico. Tam, co nevidíme, to je Mexiko. Stejnou tvář a nemění se kalendář. Tam, kde léto trvá, hledám už dlouho léta chrám. Každý rok touhu stejnou má. Léto trvá. To není hra na vem, kde vem, a nejde zlehka a jen s úsměvem. Jít tam, kde léto trvá. Můžete nabrát, kolik chcete. Akorát nezapomeňte, kufr může vážit pouze 23 kg. Proto léto hledám. Pouštíme ostrov a já si myslím, že teď je ten správný čas, abychom si zašli na večeři.
za vás, tak jo, možná se tady protáhnu. Zůstalo na dně, stres, blues jako trám. Tykám si tu s prázdnem, kde je můj chlap, se ptám. Správnej chlap má už dávno mít mě rád. Správnej chlap vedle mě už přece dávno má. Jen málo a nechci žádnej ráj, jen aby chvíli zůstal a ne ráno říct goodbye. Správnej chlap má už dávno mít mě rád. Správnej chlap vedle mě už přece dávno má spát. Mám země je pouhej, mám prázdnej byt, dlouho jen sama, to už vážně je zlý. Správnej chlap má už dávno mít mě rád. Správnej chlap vedle mě už přece dávno má spát, rád spát. Jdeme a Pavel vaří. Bejt tady a krejt mě záda. Ostrovku tady pronajímají ty ostrovky a ty domečky. Takže my jsme teďka, jak se ten ostrov jmenuje, Evi? Palm Island. Takže jsme na Palm Islandu. Palm Island a restaurace se jmenuje Rum. Evi, ty jsi říkala, že tady jsme na ostrově a tady se dají pronajmout domy. Na co? No, jako, jak to je? Většinou je to na dovolenou, že přijedou sem lidi ze severu, mm-hmm. a nebo i my na víkend, mm-hmm. že si tady můžeme to vzít na dvě noci. Jsou tady perfektní jako dovolený a když máš svatbu, tak tady bývají i svatby. Takže romantika. Tak číšník nám donesl meníčko, tak holky, sedněte si a v klidu vybírejte. A úplně můžete cokoliv. Dneska vaří Pavel, říkal. Tak Evi, na co to vidíš? Co jsi tam našla? Já jsem ještě, já toho tady mám hrozně moc. Tak vybíráš, jo? Dobře. Zrovna vybírám, tady je toho tolik. Já mám s tím vždycky problém. No a na co máš chuť? Já mám ráda ryby. Ano. A mám ráda ty mořský... Živočichy? Živočichy. A máš ráda Pavla? To taky. Ale toho si nechám na večer. Paráda. Tak já si tady vybírám a myslím si, že už mám vybráno. Holky, já si dávám tady ty žebra. A s čím pak to máme? Máme to s barbecue sauce, french fries, to jsou hranolky, a coleslaw, to je takový salát, zelí. Zelí je to. Evi, co si dáš ty? Já si asi dám... Mám dvě. Paradise, ano. Island Grilled Chicken Salad. Ano. To je ono. A nebo hledám, tady byla on the skewer, barbecue chicken with a skewer. Takže chicken. A shrimp. Shrimpy. Mhm.
a Pavel. My si dáme s Vaškem tady místní rybu, která se jmenuje gruber, a dáme si ji smaženou. Dokážeš přeložit gruber do češtiny? Nedá, je to okounovitá ryba. Okounovitá, to znamená, že u nás to neplave tyhle ryby v Evropě? Protože je to pořík. Ano, takže tesně poučil. Dobře, takže gruber. Tak jo. Tak vybráno. Holky, vy ještě máte čas, vybírejte, než přijde číšník, jo? Není problém. Tady je ten. A tady je hostes. Ten zavádí lidi ke stolu. Takže já bych tady správně teďka měla postát. Klasika. V každé restauraci a v baru mají obrovské televize a v každé se dává něco jiného. Většinou je to sport. Well, we will have the same thing. That would be this grouper fried. Fried. Just give me some appetizer. Calamari and island wings. Calamari and wings. What kind of, what flavor wings would you like? Mild, hot, medium, teriyaki. And for you, sir? Yes, and the same, the grouper. Grouper fried? Yeah. French fries, coleslaw, veggies? Perfect. I'll probably have it up in the air for a while. All right, guys, I'm going to put this in for you right away. I'll be right back with your drinks. Fantastic, thank you. Ahoj. Z toho budeme zdraví. Z toho budeme zdraví, tak pak mě řekneš, co to je. Tam vše ochutnám. Excelentní. Tak. Teď mě, Evi, řekni. Co tam všechno je, prosím tě? Tak, začneme tím nejlepším. No. Bacardi rum. Ano. Jamaica rum. A Malibu rum. Takže tři rumy. Ano. Všechny jsou bílí, že? Potom se do toho nalije pineapple, to, což je ananasový juice. Cranberry juice a kokosový mlíko. No, je to skvělý, ale ty jsi říkala, že na dvě si netroufneš. Já jsem to zkoušela minule a já jsem šíleně chtěla mít to druhý, ale pak jsem radši řekla, že ne. Dobře. Takže holky, já vám doporučuji. Jo, a jak se to jmenuje ještě? Mně řekni. Smáš. Smáš. Tak a teďka řekni, co znamená smáš do češtiny. Jako, já to neumím říct, já to musím pomoct. Tak počkej, já se zeptám Pavla. To je jako, když ti někdo praští do hlavy. Takže jsi praštěnej potom. Dobře. Takže ty jen praštěnej nápoj. Tak na zdraví. Takže tohle je rybička. Jak se jmenuje, Pavle, ještě jednou? Grouper. Grouper. Okounovitá ryba. Okounovitá ryba. To byla okounovitá ryba, prosím. To byla. Ty si nemyslíš, že to je. To byla. Zatím ještě je. Za chvilku nebude ani okounovitá. Thank you. Sure, I can grab you some right now. Takže tohle je to zelí, koleslo se jmenuje. Mě přinesli ještě navrch jedny hranolky, nevím proč. Aha, mu spadly na zem. Mu spadly. Takže to znamená, že ze země zebra dálně na talíř, no to snad ne. Tak, Evi. Já dostal ještě koleslo. Já mám tu stejnou rybu. Ty máš, aha, ty máš na grilu. Teď to spadlo mě. Ale bramboru. Akorát já mám bramboru a mám ji grilovanou. Mhm, paráda. Takže dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak holky, takhle to vypadá, když člověk má hlad a když mu to moc chutná. Kdybych mohla, tak snímí ty kosti. Talíře jsou vymetené. Vašku, ukaž ty. Chceš něco říct, Vašku? Nechceš. Evi? Já nemůžu. Nemůžeš. Ještě živím. Ještě se živíš. Ty máš ještě dvě sousta. Dobře. Skvělý. Excelentní. Děkuji tady kuchaři. Pavle, děkujeme. Uvařil se fantasticky. Jsou rád, že vám to chutnalo. Ano, děkujeme. Příště. Příště, ano. Přijdem zase.
Tak už se blížíme k přístavu. Už se blíží konečná. Ale ještě předtím poděkuji našim hostitelům. Až úplně připlujeme a zakotvíme, tak se jich ještě na něco zeptáme. A myslím si, že za nás, za všechny, jim pěkně poděkuju, protože to byl nádherný den, relaxační den. Pavel fantasticky uvařil. Viděli jsme věci, které bychom asi normálně neviděli, protože autem se tam dojet nedá. Dá se tam dojet jenom lodí. Tak ještě pár metrů, už se to blíží. Sluníčko už bude pomaličky celé zapadené. Nebo asi ne zapadené, spíš zapadlé, ne, se říká. No, loď, když přijde teďka, tak zakotví, jeřáb přijede, cvak, vyzvedne ji a dá jí spínkat do garáže. No a až se Pavel s Evou rozhodnou, že zase budou chtět jet na loď, tak jenom zvednou telefon, zavolají a loď bude připravena. Tak, už se mám loučit. Ještě počkám na Pavla a na Evu, abychom vám všem, kteří jste dneska s námi trávili ten den, řekli ahoj. Tak holky, já se s vámi loučím a než se s vámi rozloučím, tak tady poděkuji po mé levice. Evi, děkuju. Pavle, děkuju. A můžete něco říct, jestli chcete. Děkujeme vám za krásný den. Náma. A Vaškovi nepoděkovala. Vaškovi? Lasika. Ježíš, Vašku, děkuju. Děkujeme Pánu Bohu, že nám dal takový krásný den. To bylo hezký. Takže Eva, Vašek, Pavel a Eva se s vámi loučí. Mějte se, holky. Zdarec mazec. Ahoj. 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 Stejně zdobené se zdá mi lásko být, jen neříkej, že tobě ne, pro modré chtěl smít. Dnes je to právě rok, když si zazvonil u dveří, já měla šok, ty si řek, že s tebou mám na první rande jít. Měsíc hvězdám stříbro vzal, nad oblohou se pánem stal. Ta chvíle zdála se kouzelná a ty jsi mi pusu dal. Když bílý měsíc hvězdám stříbro vzal, nad oblohou se pánem stal. Ta chvíle byla nám souzená zastavit čas, systém krát přál. Tak neklidná a dojatá se zdám ti lásko být, nic neříkám, snad je to tak, cítíš mé srdce být. Dnes je to právě rok, když si zazvonil u dveří, já měla šok, ty si řek, že s tebou mám na první rande jít. Když bílý měsíc hvězdám stříbro vzal, nad oblohou se pánem stal, ta chvíle zdála se kouzelná a ty jsi mi pusu dal. Když bílý měsíc hvězdám stříbro vzal, nad oblohou se pánem stal, ta chvíle byla nám souzená, zastavit čas si tenkrát přál.
druhou se pánem stal. Ta chvíle byla nám souzená, zastavit čas si tenkrát přál.